V základní škole Trávníky vychovatelky uspořádali masopustní karneval. Technické služby začínají s úpravou zeleně ve městě a fotoklub Beseda oslavil jubilejní 10. fotosalon. Dobrý den, vítám vás při novém zpravodajství Městské televize Otrokovice. Od dnešního dne se budeme potkávat pravidelně, každý pátek, kdy vás seznámíme s přehledem toho nejdůležitějšího, co se v našem městě a jeho okolí stalo. A pojďme se tedy podívat, jak to o víkendu vypadalo v ulicích města, které ovládly fašankové masky. Masopustní veselí probralo ze spánku zimní Kvítkovice. Už od časného rána se obcí nesl zvuk z pojízdného elektronického flašinetu, který obyvatelům oznamoval, že se k jejich domu blíží průvod masek. A jak velí tradice, lidé přichystali drobné občerstvení, takže nechyběly chlebíčky a samozřejmě ani slivovice. Jako každý rok pravidelně hasiči v Kvítkovicích pořádají vodění medvěda. V podstatě je to tradiční akce, je to v podstatě dodržování tradic, kdy vlastně tímto průvodem, a to byla v podstatě poslední oslava před půstem, který se držel před Velikonocemi. Je vidět, že tyto tradice se u nás daří udržovat, nejenom ve starší generaci, ale především u těch mladých a dětí, kteří samozřejmě se v průvodu taky účastní ve svých maskách. No a úspěchem se dá říct, že je nás momentálně někde mezi 50-60 maskama, které v tomto průvodu jsou. Samozřejmě jsou tu i tradiční masky, jako medvěd, ani vodič medvěda, vodník. No ale taky samozřejmě i netradiční, což třeba teďka v průvodu je vidět, že nás tady podpořila skupina KIS. Fašankový průvod prošel také Otrokovicemi. Vodění medvěda zde, stejně jako v Kvítkovicích, organizují dobrovolní hasiči. A podobně jako u kvítkovických sousedů, se také v Otrokovicích každým rokem zvyšuje počet masek. Letošního vodění medvěda se zúčastnilo asi 45 masek, počasí se nám vydařilo, takže já si myslím, že akce bude dneska velice zdařilá. Vyšli jsme vlastně od hasičárny, od Dřevnice, přes náměstí, a vlastně přes kolem Sokolovny, Tylovou ulicou pod Sokolovnou a pod chodem sem do Stojánky, teď budeme pokračovat přes střed, nejhorší čtvrť Újezdy, hromada známých, dobré slivovice, takže tam to bývá dramatické. Fašank neboli masopust si připomněli také děti z družiny v základní škole Trávníky. Tamní tělocvičně pro ně vychovatelky připravili zábavné odpoledne, plné soutěží a hlavně přehlídku karnevalových masek. Trávnická tělocvična ožila celou řadu princezen, kouzelných víl, nejrůznějších zvířátek či novodobých Spidermanů. Díky nabitému programu si děti naplno užili masopustního veselí. Do soutěží a tanečků se zapojili úplně všechny a společně s vychovatelkami tak vytvořili báječnou atmosféru. Karneval je jednou z tradičních akcí naší školní družiny, koná se každoročně v tomto období, no a letos bylo skvělé, že se opravdu zapojili úplně všechny děti a ty masky byly okouzlující. Byly taky skvělé ty soutěže, které připravili paní vychovatelky, no a paní vychovatelky nezůstaly stranou, všechny byly opravdu stylově v kostýmech Brouka Pytlíka, Berušky a Ferdy Mravence. V té školní družině se snažíme vlastně ten školní rok trošku osvěžit dětem. Opravdu jsou to takové ty tradiční akce, čeká nás také třeba olympiáda ve školní družině nebo z podzimních akcí třeba, já nevím, jablíčkový týden. Prostě vždycky dáme těm aktivitám, které ve školní družině paní vychovatelky dělají, takový nějaký šikovný kabát, tak aby děti nenásilnou formou se zapojili a učili se i v družině. Thank you.
chodby a učebny Otrokovického gymnázia se o víkendu rozezněly zpěvem a hudbou. Tamní studenti spolu s učiteli totiž připravili další ročník populární akce GoFest. Jako v předchozích letech byl i letos pestrý program. Návštěvníci zhlédli širokou škálu vystoupení od těch pěveckých přes čísla taneční až po každoroční módní přehlídku. Akce GoFest si za uplynulé roky získala na gymnáziu i mezi veřejností už docela významný ohlas. Svědčí o tom nejen stále se zvyšující návštěvnost, ale i fakt, že se díky aktivnímu přístupu studentů výrazně zlepšuje také samotná úroveň GoFestu. Ta myšlenka vznikla před 6 lety, kdy jsme chtěli dát těm studentům možnost se jakoby projevit v rámci školy a dát jim ten prostor, aby mohli ukázat, co umí. Mám pocit, že rok od roku je to lepší. Lepší v tom, že se zkvalitňují jednotlivé výkony, že máme stále šikovnější a šikovnější děti, za prvé. Za druhé, studenti to vzali za své, takže samozřejmě se zlepšuje i organizace a už se odchytaly takové ty porodní bolesti, které tam byly. A obecně si myslím, že to je velmi příjemná akce, protože žáci a jejich rodiče přijdou do té školy, je tady pro ně nachystané občerstvení, spoustu výtvarných a jiných věcí, samozřejmě ta jednotlivá vystoupení a oni vlastně přirozeným způsobem se pohybují po té škole, získávají kontakty a vztahy a já si myslím, že to jenom prospívá. My každoročně si myslíme, že ty lidi nepočítáme, protože je samozřejmě volný vstup, ale myslíme si, že tady pohybuje se řádově 250-300 lidí během toho odpoledne, takže já si myslím, že jako ta návštěva je krásná, mě vždycky těší, že přijdou rodiče a povykládají si se mnou o svých dětech, byť o matematice a ne třeba o GoFestu, pak přijdou samozřejmě bývalí absolventi, kteří zase na druhou stranu jakýmsi způsobem vyjadřují ten vztah té škole, že byť už jsou na vysoké škole 3-4 roky, tak mají zájem se podívat, takže je to vždycky příjemné. Projekt místního akčního plánování pokračoval v tomto týdnu v základní škole Mánesova. Sešli se tam zástupci základních škol z Otrokovicka spolu s představiteli města, aby si vyměnili zkušenosti a poznatky při výuce žáků. Setkání představitelů školských zařízení spolu se zástupci samosprávy je jeden z dalších projektů na zlepšení nejen samotné činnosti škol, ale především na navázání spolupráce a prohloubení vzájemných informačních kanálů při výměně zkušeností. V Otrokovicích zvyšujeme kvalitu ve vzdělávání, pokračujeme v místním akčním plánování a jedna z klíčových aktivit je sdílení dobré praxe mezi jednotlivými základními školami, mezi jednotlivými aktéry a jako první pilotní školou, jednou z nejlepších tří otrokovických, jak říká rád pan starosta Jaroslav Budek, je základní škola Mánesova a základní škola Mánesova Otrokovice nám dneska ukáže právě tu dobrou, tu nejlepší praxi. A máme se na co těšit, protože já vím, že budeme ve výtvarné dílně, a kde nám paní učitelka Ivana Řezničková ukáže, jak se dělá animace, jak pracují naše děti v animační dílně. A myslím si, že toto je ve Zlínském kraji ojedinělý projekt, který má jenom naše základní škola Mánesova, takže se máme na co těšit.
pracuje potom s těmi informacemi odbor školství nějakým způsobem? Odbor školství s tím samozřejmě pracuje, protože dělá seznamy právě příkladů tady na jednotlivých školách, příkladů dobré praxe, a budeme to zapisovat do akčního plánu, místního akčního plánování. No, tato akce má určitě velký přínos, protože je fajn vždycky sdílet vzájemně zkušenosti a určitě ta návštěva na těch okolních školách nás obohatí, protože každý si tam najdeme něco, co tak jako pomalinku můžeme přenést do naší školy. První den prvního jarního měsíce jsme se vydali s kamerou do zahradnictví technických služeb Otrokovice. Zatímco venku sluníčko nesměle probouzí přírodu ze zimního spánku, ve sklenících zahradnictví už rostou květiny, byliny i sazenice zeleniny, určené pro výzdobu města i volný prodej. Muškáty určené na sloupy veřejného osvětlení, letničky do městských záhonů, ale také například bazalka, papriky, salát, rajčata, tymián či rozmarín. To vše v současné době začíná růst v moderním velkokapacitním skleníku otrokovického zahradnictví. Přestože hlavní činnost zahradníků z technických služeb je starost o výzdobu města, díky kapacitě skleníků můžou předpěstovávat bylinky a květiny také pro samotné obyvatele města, kteří si sazeničky poté dávají na zahrádky nebo své balkony. My jsme prvovýrobci z zeleninové sadby, že nejsme žádní uvozovka překupníci jak některé markety, takže my si sadbu pěstujeme sami ve vlastních podmínkách s osiva, které samozřejmě musíme koupit, protože to podléhá certifikaci, ale od našich dodavatelů, a osivo si pěstujeme v našich podmínkách a tudíž zákazník musí prominout, že rostlina má nějakou vegetační dobu, nějakou dobu pěstební, tudíž nemůžeme jeden den prodat a druhý nakoupit, takže zákazník musí počkat, až rostlina doroste do vlastně do prodejní velikosti, to znamená u zeleniny asi od měsíce, u květin až do dvou měsíců, než je kompletně připravená k prodeji. Budeme připravenou asi za 10 dní sadbu salátu, asi ve třech odrůdách, pak to budou kedlubny, modré, bílé, je nachystán celer, nějaká pažitka, nějaká kadeřová petrželka, na sortiment ještě budeme rozšiřovat podle potřeb. A co se týká zeleniny, tak připravujeme sadbu muškátů na květinové závěsy, pak budou nějaké balkonovky, my jsme vyzkoušeném sortimentu, surfinie, petunie a popřípadě podle požadavku z loňského roku velmi oblíbená sadba nějakých druhů bylinek. Jakmile přijde vhodný čas a počasí umožní venkovní práce, začnou zahradníci vysazovat i městskou zeleň. Připomíná, jsme závislí na průběhu počasí, ale obecně začínáme sázet až od 15. května, jak se říká, pozmrzlých, a začneme v první řadě výsadbou květinových závěsů na sloupy městské zeleně, které jsou logicky chráněné proti jarním mrazíkům, a pak přejdeme postupně k výsadbě míst před obecním úřadem a květinových záhonů po celém městě. Přestože produkuje zahradnictví technických služeb velké množství rostlin a stará se taky o městskou zeleň, tvoří jej pouze úzký tým zkušených a zručných zaměstnanců. Jakož práce je to taková, jak říkají zákazníci, pomalá, v vozovkách vyplavá, takže na tuto práci pikirování jsou zaměstnáni tři ženy, které mají na starosti nejen přípravu vlastní sadby, ale také i prodej a co je hlavní, starají se o zeleň ve městě, takže jakmile počasí dovolí a půda oschne, tak se dáme do uklidu trvalkových záhonů, přípravu záhonů pro letničky, takže ta práce je pestrá a její dost. A vlastně končíme to vegetační období výzdobou vánočního náměstí. Tak začneme od výsevu a končíme Vánocema celý rok. Technické služby Otrokovice neprovozují jen zahradnictví, ale starají se také o většinu zeleně ve městě. Proto po každé zimě vyráží vyškolení pracovníci, aby ořezali stromy a keře, které potřebují před jarním růstem omladit. Ve městě se tato práce týká několika tisíců dřevin. Možná to vypadá, že technické služby se snaží likvidovat některé dřeviny, ale opak je pravdou. Jarní probírka je nutná a bez ní by byly některé stromy dokonce životu nebezpečné. Navíc stromy díky profesionálnímu ořezu bez problému znovu dorostou. V současné době pomalu končí období vegetačního klidu, takže dokončujeme zimní ořezy dřevin. V letošním roce jsme se hodně soustředili
na zlepšení provozní bezpečnosti některých stromů zejména. Občané to můžou vidět například v parku na Bahňáku nebo v parčíku na Trávníkách, kdy jsme silně zredukovali korunu skutečných vrb. Je to z toho důvodu, protože tyto dřeviny jsou hodně křehké, pokud fouká vítr, prší, lámou se větve, takže proto jsme provedli tento radikálně hluboký řez. A kromě toho samozřejmě dokončujeme kácení. Ke kácení jsou určeny dřeviny, které jsou nějakým způsobem přestárlé, nemocné a ohrožují občany, popřípadně majetek těchto občanů. Každoročně kácíme ve městě zhruba 100 až 150 stromů, může se to zdát hodně, ale uvědomíme si, že ve městě je 12 000 stromů celkem, takže je to skutečně jenom zlomek. A zhruba stejný počet, anebo více, to znamená 150 až 200 stromů, se každoročně do městské zeleně vysází nazpět. Vedle stromů samozřejmě probíhá řez keřů. Ty keře se řezou zase v závislosti, tak jak jednotlivé druhy keřů to vyžadují. No a pomaličku se chystáme na jarní sezónu. To znamená, že ve sklenících začínáme pěstovat sadbu květin, které budou určeny na výsadbu květinových záhonů. Další ročník krajského kola národního projektu Enersol se uskutečnil ve střední průmyslové škole Otrokovice. Studenti středních škol při něm představili prezentace na téma obnovitelných zdrojů, úspor energií či snižování emisí. Tvůrci nejlepších prací budou svá díla obhajovat při celostátním finále. Ať už to byl projekt na využití kapalného plynu, nebo projekt na instalaci solárního zavlažování ve Španělsku, či nápad, jak uchovávat energii v superkondenzátorech. Všechny práce ohodnotila porota jako výborné a přínosné. Enersol se letos konal už po 13. Enersol je projekt s velkým P, je to projekt o ochraně životního prostředí, o udržitelném rozvoji, o alternativních zdrojích energie, o snižování emisí v dopravě a všech dalších aktuálních otázkách, které souvisí v podstatě s naší planetou a s tím, aby se nám na tady této planetě lépe žilo. Je to vlastně o žácích, kteří dokážou mít svůj vlastní názor, získat ho v různých vodních elektrárnách, případně při spolupráci s firmami a dokáží tady tenhle ten svůj názor prezentovat právě na tady téhleté odborné úrovni. Na dotaz, kde Enersol je po 13 letech, se dá velmi dobře odpovídat. Enersol jakožto projekt, který vzdělává v tématech obnovitelných zdrojů energie, energetický úspor a omezování emisí, dospěl po 13 letech ke svému bodu, kdy společenství politiků, veřejných činitelů a odborníků se více k Enersolu přimklo. Žáci mají větší šanci získávat témata a informace od těchto odborníků a současně i dnešní svět už jasně potvrzuje, že kompetence získané v Enersolu pro mladé lidi budou pro jejich rodinný život i profesi velmi přívětivé. Já si myslím, že není potřeba o Enersolu hodně hovořit. Výsledky dokázaly, že mladí lidé dnes se rádi přihlašují do Enersolu, že 11 krajů a jejich zřizovatelů, Ministerstvo průmyslu a obchodu, Ministerstvo školství a Ministerstvo životního prostředí, to všechno už dneska tvoří velkou rodinu, která mladým lidem přeje. A že mezi nás jezdí i Rakušané, Němci, Poláci, Slovinci a Slováci, je také obrazem Enersolu dnešního 13. ročníku. V prvním patře Otrokovické besedy se sešli členové a příznivci Otrokovického fotoklubu. A bylo to setkání slavnostní, protože výstava fotografií, kterou každý rok fotoklub pořádá, se letos koná už po 10. Kulaté výročí si členové fotoklubu i jejich příznivci připomněli souhrnou výstavou svých prací. Tentokrát nebylo určené žádné téma, takže na stěnách předsálí besedy je možné zhlédnout skutečnou směs nejrůznějších fotografických žánrů. Výstava je k vidění až do 29. března. Najít
pramen palivo. Ta historie se datuje od roku 2007, kdy, jak tady píšu v takovém krátkém nějakém úvodníku, v hlavách tehdejších představitelů těch spolků, ještě ne spolků, spolků jsou to v dnešní době, takových těch sdružení výtvarníků a fotografů, fotoklubu, vznikl takový nápad udělat otrokovickou prezentaci jakoby naší společnou. Vznikl nápad, nebo vznikl otrokovický salon, předpokládám, že se takhle se jmenoval, to byl první ročník, nevím jestli druhý, a v druhém roce 2008 byly ty akce vlastně současně dvě. A potom došlo k takovému, řekl bych, ne jakoby špatnému rozpotření a rozdělení těch akcí. Kdy začátkem roku je otrokovický fotosalon, čili naše akce, a výtvarný salon, nebo ten původní salon, výtvarníků. Fotosalon jako takový, ten prakticky je vlastně desátým rokem nepřetržitě. A co to je fotosalon? Taková jediná naše akce společná, kdy pod trestem a výhruškou všichni členové musí dodat nějakou fotku, jedno, dvě, aktivnější více. Myslím, že chybí teďka dva nebo jeden člen, nebo takhle nějak velice málo. A ty fotky jsou vlastně tady po celém tom prostoru. Jsou tady ve foyer, jsou před sály velkého sálu a je to taková, říká se pelmel, ale je tam prostě opravdu všechno. Ten, kdo fotí portréty, má tam hezky holky, ten, kdo fotí krajinky, má tam krajinky a zbytek, kdo co prostě umí. A tahle ta prezentace je jedinečná v tom, že většinou tím začátkem roku se ji snažíme dávat dohromady v jednom formátu, v jedné velikosti, v jedné takové nějaké ucelené kolekci. A doufám, že se zase letos vrátíme k takové úspěšné tradici, že ta kolekce objede rok nebo dva, aspoň tři, čtyři nějaké naše soutěže, nějaké výtvarné či nějaké prostě výstavy nebo něco takového. Kulturní tečkou se loučím s aktuálním týdenním přehledem. Přeji vám příjemné, pokud možno slunečné dny a těším se opět na viděnou.